Plán, jak změnit dopravu v Praze, jde do finále. V následujících 12 letech by se mělo v metropoli proinvestovat 112 miliard korun. Plán mobility hlavního města se připravoval 3 roky. Výsledkem pak je vlastně plán, který dohromady dává přes 200 návrhů, co vlastně v pražské dopravě by se mohlo dít, od mnoha miliardových velkých investic až po třeba drobná měkká opatření typu mobilní aplikace, kde si koupíte jízdenku. Já si myslím, že tento dokument je velmi důležitý proto, aby skutečně Praha měla nějaký dlouhodobý výhled, aby jsme se řídili něčím, co chceme naplnit, a aby Praha začala fungovat kompaktně i se svým okolím, což je Středočeský kraj a další regiony. Dopravní koncepce obsahuje na 240 projektů. Stěžejní jsou ale velké dopravní stavby. Hlavní rámec celý je, a tím je to rámováno, dokončení pražského okruhu, městského okruhu, posílení a modernizace železničních tratí a samozřejmě vybudování metra D. Plán počítá s velkou expanzí parkovišť P+R, ale ne v Praze, ale ve středních Čechách, protože na území Prahy už vlastně prakticky neexistují příliš mnoho volných lokalit. Dál s těmi opravdu výhledovými věcmi počítáme, že do Prahy začnou jezdit rychlovlaky. Vedení města by chtělo na velké projekty, jako je stavba metra D nebo dostavba městského okruhu, získat peníze od ministerstva dopravy. Panu premiérovi, stejně jako celé vládě, budeme chtít tento dokument představit, aby zvážili, jak v příštích letech z veřejných peněz podpoří právě rozvoj dopravy v Praze, která není jenom pro Pražáky, ale která je pro celou republiku, potažmo pro Evropu. Ten státní fond dopravní infrastruktury je primárně určen pro tu státní síť, síť transevropskou dopravní síť, to máme silniční, železniční tahy. A v současné době i státu se už začínají dostávat peníze na ty projekty, které už jsou připraveny. Plán mobility hlavního města si klade za cíl posílit i cyklo, pěší a veřejnou dopravu a až z 50 násobit počet elektrovozidel v hlavním městě. Lukáš Kubát, Televize Praha.